Nemá. Adame! Ty jsi! Útočníci, pojďte! Oba dva! Dobrá! Vy mě to zkuste za hráče vyšli. Adame! Pojďte, pojďte rád! Lubo, Macha teďka na té odražený, blbě to vykopne, tak to lídejte už. Dobře to bylo. Dubraz. To není pravda. Pojď ale rád. Nevadí, pojďme. Pojď sám. Pojď, tak? Nevadí, dobře, ale rozdej. Pojď rád. Rozdej! No, dobře, máme, v klidu. Dobrá, Bacha, seš obzajdu. Hráče, Dané, ty jsi poslední. Běž tam, Havrice. Nemá, Lubo, pojďte to srovnat. Každý má hráče. Pojď, Kubo, pojď zpátky, ale. Dobře, Míšo. Máme. Vrátíme se. Dobrá. Pojď tam, pojď do něj. Míšo, Michal, pojď na chvíli, pojď. Jdeš tam. Peťo, pojď! Pojď, Kubo, pojď! Pojď! Pojď!
Karnicko. To zvládne. To máš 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 to Pojď tam, hej. Marťa, zmůžeš? Tak pojď. No. Kubo, Kubo, do středu a Dubra, stáni to na zálohu. Marťa, jde nahoru. No, právě. Tomáši, hraješ, Peťo! To je Tomáš, Patrik a Adam. Je střídal, že jo? No. A oni jsou taky, že jenom obrázky. Ale od nás jsou. Rajem, rajem, ale, pojďte. Pojď, pojď, ale, pojď, Horis, pojď, Horis, pojď. Čeho se bojíš? Dobře, já jsem si šel proti míči. Horis, čeho se bojíš? To ne, to ne. To jenom kulatý, to ti neoblíží, to je balon. No, tak to víš? Tak se neboj. Pojď, pojď, Horis, pojď, dojď, Horis, dojď, Horis, dojď. Ať, výborně, máme, super, Horis, super. Avriza, Avriza. Avriza. Tak ale dneska zpátky k hráči, jo? Avriz, pojď, pojď, výborně, Avriz, výborně. Avriz, hraj, hraj, hraj. Pojď, Avriz, pojď. Ne, načkaku, počápu, kde ty. Ne, hraj, Kubo, hraj, hraj, ale, hraj. Oba dva na pohledu. Pojď, ale, proti. Rozej, rozej! Roman! Nejmladší, ne? Podívej se, naše prostě tohle. Tohle budeme... A dej dlouhej! Pojď tam, pojď tam, nemá, pojď Marťas, pojď! Já bych šla, ale se bojíš. Neho, neho, Marťas, neho! Vzhledem tomu, že jsem mojel někdo zbaný, tak si myslím, že to je adekvátní. Pojď, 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 s brindáčkem a s subudíkem. Pojď, tak vidíš to, no. Pojď, ubrá, pojď, sám Marťas! Jo, ale říkal jsem tý mamce, aby mě tam koupila křikou na malá druhá. Hele, prosím, pojď dát! Jo, ale já mám pocit, že... Tak, potom mi přidáte. Jo, dobře, mu zkrátka. Jedna připomenout a jedna... Oni potom tu zaběhli na posuli, co byli nemocnější. Už mě byla. Takže to, takže možná nějaký době potom mamka to vypustila, víš? Jo. Pojď dále, pojď ubrat, pojď dále, dávej! Dobrá, dobře, ale dobře! Koupila jsem tam úplně volně, ale ne, ve vinařství koupila jsem nám tam. Jo. Říkám, ne, jestli máme ještě vlahy, možná jedno poslední. Máme tam. To si prostě jako pošetříme a koupila jsem tam. To stáčem. To bylo taky. Pojď ale, pojď! Kubo, nedat skaku! Pojď, dobrá, pojď! No. Ty jsi, je tvůj hráč, ale. Ona už ne, nastoupila do rozhodnutího hlasu. A oni byli zvyklí na určitou hlasu. Patriku, pojď! Patriku! Patriku! Pojď! Tomáši, pojď! Tomáši, dolů! Já už jsem chtěl volat hned, tak byla, a pak jsem šla na kantu, než pojedu a... No, když to bylo to nevadí, to je vznikne, jo, ale když jsme na to napomněli, no, tak by to bylo... Evžene! Tak je takhle akorát pěkně došlo, jim to přihřejem trošičku. Pokud se dostane, když ne, tak bude muset. Kubo, vidějte to, kdyby to neukop daleko, lidejte ty odražený balony. Pojď ale, pojď Kubo, tvoje. Ale tohle
No oni oba dva na TikTok. Včera taky, a teď je to dostojná salá. Kubo, nebudem oplácet, Kubo! Míru! Krištofe! Vem to na sebe, Krištof! Zeď postav! Adame, jdeš do útoku! Radče, hej! Lučáku, co je? Radče! Dobrý, dlouhej, Maďas! Pojď Maďas, nemá, pojď nemá, nemá, jdeš, pojď! Dobře, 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 a když jsi přišel, kdyby jsem nevolal vůbec, tak běž do obrany. Kdyby jsem nevolal Michale, pojď, zůstaň mi tady v útoku, Michale. Pojď tam, Marťas, pojď! Domár! Dobrá! To slovo nebudu si slyšet, jo, to je teda hovno. Ne, nebudu tam. Pojď dále, Marťas! Pojď ještě! Pojď dále! Dobře, Dobře. Jedni mladý kadře. Pozor! Michale! Pojď! Ale hrát! Rajte! Tiso, co je? Pojď tomu házejcímu, když se dobalo zpátky. Pozor! Já nemůže být volný chlap, ale! A kdyby to přesně přihrál, tak máme... Dobře. Hráče, trojka! Horis! Pojď hrát, ale! Proti! Pojď Horis, tak! Přišel, pojď! Stále to, Lukáši! Dobře, Horis! Pojď, Kuba. Škoda. Pryč! Pryč, co nejč! Pojď, seděme! Peťo, maky, pojď! Pryč!
Výborně, Martias, ale výborná práce, Martias. Já jsem to ukopl ještě. Ale výborná práce, Martias. A vy všichni jenom góly. Co mám mluvit? Pojďte, hráče, hráče! Každý hráče! Pojď ale, pojď ale, Kubo, pojď! Lukáši, jdeš krokem? Jo. Pojď u nás, pojď ale! Rozej, rozej už! Tak, pojď si so, pojď ale před něj. Pojď. Pojď ale, pojď ještě, pojď za něj. No. Dobře, máme, máme. Kluci, přihrejte si! Dobrá, hrajte, hrajte ještě dobrá, hrajte. Nestřelil! Lukáš, to si mi děláš prdel. Dobrý Štěpá, malá. Ale jmenuji jsem volestu po a dali jsme se na rozdej, rozdej už, rozdej, rozdej. Radko mi vypravila štěpku, dostal štěpku nebo pětku. Tak, dobře, dobře, Lučone, dobře, dobře. Kubo, jednou udělám a dejte dopředu, kubí dopředu. Dobrý, dobrý. Pojď ale, pojď ale, pojď rád, pojď rád. Tak, pojď si so, pojď. Pojď Matias, zkus to ještě Matias, pojď. Rozstání u toho! Pojď tam ale, raj. Boši, proč nedáváme pracu a přijeraj? Pojď ale, pojď rád ještě, pojď chvilku. Pojď. Pojď Martias, pojď. Pojď, dobře. Pojď, pojď ale, pojď zpátky! Dobře, Páťo, dobře, Páťo, dobře! Pojď to dohrát ale, Kubo! Pojď ubrat, pojď! Dobrá práce, dobrá práce, přijdu! Dobře, dobře, dobrá!